Tak pojďme si představit. Nejprve borce v modrém rohu Petr Zelina. Nastupuje za Fajčím Ostrava, jeho trenéry jsou Ivo Chrastina a Lukáš Vaněk. Trénuje od roku 2005, jak už jsem říkal, má přes 40 zápasů, konkrétně 42. 23 vítězství, 18 porážek, 1 remízu. To je Petr Zelina v modrém rohu. A já myslím, že na Jakuba si nechám druhou přestávku, protože tady je to docela dost. Tak když ne, tak vám to řeknu. Couch is out. Tak a jdeme do druhého kola. Petr Zelina, Jakub Pretorián Gazdík. Tak pojďme se podívat do červeného rohu, ve kterém stojí Jakub Pretorián Gazdík, který nastupuje za Pretorián Gym. Na svém kontě má už 57 zápasů, 49 vítězství, 6 porážek, 2 remízy, 29 KO. Je to trojnásobný mistr České republiky v thajském boxu, mistr České republiky v K1, profi mistr Evropy v K1, amatérský mistr světa v thajském boxu a naposledy teď profi mistr Evropy v thajském boxu. To je tedy Jakub Pretorián Gazdík v červeném rohu. Couch is out. Začalo třetí kolo.
Dejme Petrovi ještě nějaký čas, já mezi tím pozvu do ringu místo starostů Moravské Ostravy a Přívozu. Tak ještě než předáme ceny, tak místo starosta Moravské Ostravy a Přívozu Dalibor Mouka je velkým příznivcem bojových umění a je to také bývalý reprezentant v karate, takže možná i z toho pramení samozřejmě ta láska k bojovým sportům. Tak Petr Zemina je na nohou, rádi vidíme. Petr Zemina si takový odchod do důchodu asi nepředstavoval, tak možná jej přeci jen nevidíme na pozdravě, třeba si to ještě rozmyslí. V každém případě v dnešním zápase těchto dvou zkušených borců vítězí Jakub Pretorian Gazdík! A já myslím, že určitě nemůžete litovat, že jste přišli na dnešní Hammer Night, protože jsme viděli